Právě se chystáte poslouchat ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu KANOPA15. Nakladatelství Kanopa uvádí audioknihu Pan Romantik. Napsala Lejsa Raven. Přeložila Jana Ludvíková. Čte Ana Brousková. Natočeno v roce 2023. Tato kniha je určena všem, kdo se někdy cítili opomíjení a neviditelní. Věz, prosím, že tě vidím a že jsi krásná, neuvěřitelná a mnohem výjimečnější, než si sama připouštíš. 1. Legendární muž. Když zaslechnu, jak z úst mé sice rostomilé, ale poněkud naivní sestry vypadnou slova pan romantik, jsem přesvědčena, že se nechala oblobnout další městskou legendou. Eša sedí u snídaňového pultu v našem malém brooklynském bytě a na to, že je pondělí šest ráno, vypadá vážně dobře. Přestanu plnit kávovar a otočím se k ní. Takže ty tvrdíš, že si ženy najímají muže, aby si splnili svoje romantické fantazie? No tak, eh, ty jsou přece nesplnitelné. Je to pravda, trvala na svém. Joana mi to v zasedačce všechno vyklopila ten její umí se hrát všechny tyhle úžasné scénáře. Znáš tak liše? Zkrachovalý miliardář, sexy rebel, nejlepší kámoš, fešný podnikatel. Má v repertoáru celou řadu postav, které se vyskytují většinou jen v románcích a prý jsou z něho klientky naprosto paf. Joanna slyšela spoustu ženských, jak se o něm minulý víkend bavili na nějaké snobské charitativní akci. Posměšně si odfrknu a vrátím se k přípravě kávy co sakra na takové akci dělala sekretářka Joena. Její sestřenice je příbuzná s jakousi záhadnou lotyšskou královskou rodinou, nebo tak něco. Korunnímu princi se cestou z letiště porouchala limuzína, tak vstupenku na poslední chvíli nabídli Joanne. Pohlédnu na svou sestru s naprosto kamenným výrazem. Lotyšská královská rodina. Samozřejmě. To zní vážně věrohodně. Moje sestra je začínající redaktorkou v jednom z nejstarších nakladatelství v New Yorku, a přestože jsem se zdaleka neseznámila se všemi jejími spolupracovníky, ti, které jsem stačila poznat, jsou každopádně podivíni. Není náhodou Joanna notorická lhářka, ptám se. No jo, vypráví kde jaké báchorky, ale to neznamená, že není v obraze. Jedna z ženských, které o novém rande mluvili, tvrdila, že setkání s ním vylečilo depresi. Další tvrdila, že jí zachránil manželství, protože dokud v ní neprobudil smyslnost, netušila, že si může sex tolik užít. Celý ten dav ženských ho považuje za svého romantického spasitele. Pro ně je něco jako hodně nažhavený Ježíš. Potřesu hlavou a sleduju, jak káva kape skrz filtr. Eša, ten větší snílek z nás dvou, zdědila veškerý zaslepený optimismus naší matky, ale nulový zdravý rozum. Takže mi tu tvrdíš, říkám a nalévám dva šálky čerstvého kafe, že tenhle mýtický divoch, o kterém nadržená Joana básní, je jakýsi... Co vlastně? Gigolo superhrdina? Je to společník, vysvětluje Eša. Není to jen líbivé označení pro prodejného chlapa? Ne, se svými klientkami nespí. Podávám jí šálek kávy. Právě si mi řekla, že ano. Ne, zopakuje. A znesvětí svůj hrnek ručně pražené kolumbijské směsi čtyřmi cukry. Řekla jsem, že plní jejich romantické fantazie. A mezi ně sex nepatří? Ne. No to nezní moc romanticky. Chlapacu se mnou nespí, toho můžu mít zadarmo. Eša si do kávy přidá smetanu a podrážděně povzdechne. To přede mnou dělá často. Můj neuprosný cynismus uráží její beznadějně romantické cítění. Vždycky tomu tak bylo. Jednou, když mi bylo osm a jí šest, hádala jsem se s mámou o to, že Santa Claus neexistuje. Ešu to tak rozčílilo, že prolistovala celé moje omalovánky s Petrem Panem a nakreslila všem postavičkám čertovské rohy, dokonce i psí chůvě na ně. Příšerná potvůrka. Abych se jí pomstila, poházela jsem celou podlahu jejího pokojíku hromadou třpitek, zatímco spala. Když se vzbudila a ptala se, co se stalo, řekla se mi, že víla zvonilka dostala kvůli počmáranému Petrovi záchvat v steku. Eše plakala celou půl hodinu, než se mámě podařilo jí přesvědčit, že jsem si jenom dělala legraci. Nemusím snad dodávat, že mi moje sestřička už nikdy nic dalšího nezničila. Vážně bys někdy za sex zaplatila? Ptá se s hloubavým výrazem, když do toustovače vkládám chleba. Chvíli o tom přemýšlím, to by musela být fakt velká jízda, aby to stálo za moje těžce vydělané peníze. O jak velké jízdě to mluvíme? Hmm, tři orgazmy při nejmenším. Možná čtyři. Směje se. Tohle nelze zažít s někým, koho neznáš. Tím ve skutečnosti myslí s někým, koho nemiluješ. Myslí si, že nejlepší sex bývá mezi lidmi, kterým na sobě opravdu záleží. To je jeden z důvodů, proč se vyhýbá jednorázovkám – a mě odsuzuje za to, že jich mám tolik. Když toho chlapa neznáš, říká se svou obvyklou blahoskloností, tak se nikdy neuvolníš natolik, abys mohla opakovaně vyvrcholit. Pokrčím rameny. Hm, podle mě podceňuješ mou schopnost umožnit cizím chlapům, aby mi poskytli potěšení. Ale no tak, neříkej mi, že se uděláš po každé. Většinou ano. Nevěřícně se na mě dívá, a já nemůžu popřít, že jsem si pravdu trochu upravila. Bůh ví, že několik mužů, se kterými jsem poslední dobou spala, nikdy neslyšelo o existenci klitorisu. Nebo o správné technice lízání. Každý z nich měl citu pro orální rozkoš asi tolik jako čokol slintající v řeznictví. Nechceš někdy něco víc? zeptá se Eša toužebně. Zasměju se. Víc čeho? Ptáků? Víc všeho? povzdychne si. Partnera, milence, přítelé, ochránce, někoho, kdo tě rozveselí, skutečného muže ve svém životě. Na rozdíl od všech imaginárních mužů v mé ložnici? Eden, víš, co tím myslím? To víš, že jo? Jen prostě nevěřím, že je potřeba mít chlapa k tomu, aby si ženská uvědomila svou hodnotu. Jsem docela šťastná, tak jak jsem. Obrátí oči v sloup a usrkává kávu. I přesto, že jsme tohle probírali tolikrát, prostě nemůže pochopit, že nechci mít vztah, ani že se nehodlám šetřit pro toho pravého. Chudák holka nemá potuchy o tom, že ten pravý neexistuje. Celá ta představa je největším podvodem v dějinách lidstva. Panna už samozřejmě není. Měla na střední škole přítele, o kterém si myslela, že je strážcem svatého grálu, až do chvíle, kdy v noci poplese narazil na její bývalou nejlepší kamarádku a ojel ji. Tím se její pětiletý plán vzít si po vysoké škole Jeremyho a stát se nejmladší vedoucí redaktorkou, která kdy působila v newyorském nakladatelství, naprosto zhroutil. I když ta druhá věc se pořád ještě splnit může. Ani trochu mě nemrzí, že se Jeremyho zbavila a začala žít se mnou. Že je zdaleka tou nejlepší spolubydlící, jakou jsem kdy měla. I když neustále ho řekuje nad mým milostným životem. Zatímco si na toast mažu arašídové máslo, s plnou pusou kukuřičných lupínků na mě ukáže lžící. Jednoho dne potkáš chlapa, který tvůj názor na muže naprosto změní. A až se to stane, budu z toho mít škodolibou radost. A nejspíš při této příležitosti vyvěsím nějaké vtipné video na YouTube. Hm, to pochybuju. Rozhodně. Když to říká, vyprskne trochu mléka a drobečků z lupínků. Přestaň mluvit a jes. Snažíš se marně, jsem ráda, že jsem sama svým pánem. Eša polkne a otře si ústa. A to obnáší co? Mít podřadný sex s řadou stroskotanců? Aspoň mám sex. Dost nekvalitní. Máme pokoje vedle sebe. Myslíš, že nic neslyším? Říkej si o mně, že jsem staromódní, ale normální je pěkně si užívat alespoň sedm minut, ne tři. Jo, ale sex je jako pizza. I když je to špatný... Je dobrý. Chroupu toast a usměju se na ní. Posměšně si odfrkne a stažky vytáhne knížku, pak ji rozevřenou položí na pult a začne si číst. Nepřekvapí mě, že jde o zamilovaný románek. Zavrtím hlavou. Jakoby musela své nerealisticky romantické fantazírování ještě přiživovat. Dojídám zbytek toustu a v tom se otevřou dveře od mého pokoje a objeví se muž bez košile. No, když už tak mluvíme o těch ohromných sexuálních partnerech. Ahoj. Polonahý muž si prohrábne vlasy a jde ke mně. Džíny mu sedí nízko na bocích. Nakloní se a vlepí mi neohrabaný polibek na tvář. Ach jo, nenávidím tahle rána. Hm, ahoj, říkám. Chceš kafé? Určitě. Nalévám další šálek a podávám mu ho. Přičemž on se opírá o pult. Eša se podívá nejdřív na mě, pak na něj a pak zpátky na mě. A jo, říkám, promiň, tohle je moje sestra Eša. Eš, tohle je, do prdela, jak se jen jmenuje, Tim? Tony, opraví mě. Promiň, Tony. Zdravím. Tim nebo Tony mávne Eše na pozdrav a pohledem ji zhodnotí. Je to ten druh pohledu, který mé sestře věnuje většina mužů. Když sedíme u baru obě společně, je to vždy Eša, ke které přijdou jako první. Se svými neodolatelnými křivkami a nápadně rudý Myrty vypadá jako modelka, zatímco já působím jako sice výkonná, ale přece jen obyčejná osobní asistentka té krasavice. Tony mě přijede pohledem a na očích mu vidím, jak si říká, že vlezl do postele nesprávné sestře. Jeho tupost mě nepřekvapuje. Konec konců si takové typy vybírám. Netuší však, že mou sestru jen tak nezíská, takže má vlastně štěstí, že s ním vůbec někdo šel. Eša se na něj chabě usměje. Ahoj. Tony nebyl tou nejlepší volbou. Dala jsem se s ním dohromady včera večer, poté co mě Eša opustila v naší místní nálevně Tarbar a šla si domů číst. Varovala se ji, že až vypiju pár tekil, vymknu se kontrole. Je to, jako bych byla klavír. A tekila zahrála na všechny mé klávesy najednou. Takže Tony, pronese Eša se zjevným znechucením v hlase, neměl by jít do práce? Tony se zachechtá. Zřejmě ho pobavilo, že by měl mít práci. <laughs> Zkouška s kapelou začíná až v jednu. Eša mu věnuje odsuzující úsměv, který velice dobře znám, a zaboří nos do své knihy. Jde o to, že nám naše matka Vorkoholička vštípila pevnou pracovní morálku. A pokud je někdo nemakačenko, okamžitě si od sester Tejtových vyslouží despekt. To nepochopí, protože odloží šálek kávy a zapluje zpátky do pokoje. O několik minut později se objeví znovu, už úplně oblečený. Dobře, tak zatím, díky. Doprovodím ho ke vchodovým dveřím a otevřuje. Obrátí se ke mně a vysouká ze sebe. Takže, hm. chceš mi dát svoje číslo, nebo... Proč se na ti chlapy po každé musí ptát? Je nad slunce jasnější, že tenhle chlap mi zavolat nehodlá a přesto to dál rozmazává. Asi se bojí, že kdyby se nezeptal, pověsím se mu na nohu a nenechám ho odejít, dokud z něj nevymámím slib, že si nechá moje číslo vytatovat na zadek. Ne, to je v pohodě, ujišťuju ho. Úleva, která se mu rozlije po tváři, je téměř komická. Tak teda dobře, super, uvidíme se. Zavřu dveře a zamířím zpátky do kuchyně. Eša mě sleduje, jak uklízím. Ignoruju ji. Eden, nechci nic slyšet. Máš navíc. Ešo, přestaň. Zasloužíš si mnohem víc. Vážně? Odhodí knihu na pult. Jasně, že jo. Mohla bys mít úžasného chlapa jen kdyby se trochu snažila. Poznám mírnou narážku na můj nedostatek stylu. Každý den nosím to též. Džíny, boty, tričko a nějakou bundu obvykle koženou. Eš má na druhou stranu víc vkusu než celý kadeřnický salon. Ví, jak obyčejné oblečení přizpůsobit nejnovější módě, takže vypadá mnohem dražší než je. A taky, i když ohnivě rudé vlasy jsme po zdědili obě, já se spokojím s tím, že je nechávám přirozeně zvlněné splývat na ramena, kdežto Eša ty svoje nosí krátké, funky a přísně uhlazené. Perfektně ladí s jejími brýlemi s kostěnými obroučkami, které jsou spíš na efekt než kvůli skutečné korekci zraku. Je to typická hipsterka a já jsem její naprostý opak. Kromě toho, taky na rozdíl od ní, nemám žádné boky. Je skoro zázrak, že mi nespadnou kalhoty, jak se mě Eša často dobírá. Aha, Zapomněla jsem zmínit, že je taky nesnesitelný chytrolín. Eddie, říkám jen to, že se kvůli sexu nemusíš spokojit pouze s králem z krachovanců. Tam venku se potlouká spousta lepších chlapů. Musíš jen chtít o trošku víc, než aby dýchal a měl penis. Hele, to mi křivdíš. Trvám i na tom, aby měl všechny svoje vlastní zuby a na krku míň než pět zločinů. Páni, neměla jsem tušení, že si tak vybíravá. Usmívám se a vezmu její prázdný šálek od kávy do dřezu, abych ho umila. Miluji ji nade vše, ale muži jsou téma, na kterém se se svou drahou sestřičkou nikdy neschodnu. Měla bys o něm aspoň napsat článek, řekne Eša. Zastrčí knihu do kabelky a vezme si ovoce z mísy na stole. Otočím se k ní. O kom? O ulejvákovi Timovi? Jmenoval se Tony. A bože ne, mluvím o panu Romantikovi. To by byl skvělý plán, ne? Píšu propuls, Puls. Spravodajský a zábavní web s více než pěti miliony předplatitelů. Ale i když jsem žurnalistiku na New Yorkské univerzitě absolvovala jako jedna z nejlepších v ročníku, můj šéf mě nutí psát pitomé clickbaity, u nich se stydím za to, že mám funkční mozek. Jde o titulky jako například Nevěříte, co právě Kim Kardashianová dělá se svým zadečkem? A deset známek toho, že se vás váš kocour snaží zabít. Při čísle tři vám stuhne krev v žilách. Pořád čekám na den, kdy budu moct konečně uplatnit své čtyřleté studium investigativní novinařiny. Ale vzhledem k neschopnosti mého šéfa dávat zaměstnancům nové příležitosti, nemám páru, kdy to bude. Končím s úklidem a otírám dřez. Eš, jsem si téměř stoprocentně jistá, že si s tebe Joena s celým tím příběhem o panu Romantikovi vystřelila, ale i kdyby opravdu existoval, nikdo mi neodsouhlasí nějaký nepodložený žvást. Vloží talíře do myčky. V tom případě zařiď, abys to měla čím podložit. Z toho chlapa šílí celá společenská smetánka, i když s ním nespí. Co těm bohatým newyorským paničkám poskytuje tak zvláštního, co při svém milionářském životním stylu a se svými mocnými manžilky postrádají? To je ta zásadní otázka. A pokud na to přijdeš, bude to sakra dobrá reportáž. Zavře myčku a políbí mě na tvář. Jen o tom popřemýšlej, ano? Uvidíme se večer. Když odejde, přemítám o jejich slovech. Přiznávám, že mě její nápad zaujal. Potřebuju jen jeden solidní příběh, který mě vytáhne ze stavu otupělosti, v němž se momentálně nacházím jednu velkou šanci, která mému paličatému šéfovi ukáže, že můžu nabídnout víc než bezmyšlenkovité bláboli. Pohledný podfukář, který oškube paničky o jejich příspěvek na botox, by mohl zabrat. Se znovu nabitou energií popadnu svůj notebook a do Google zadám pan romantik. Kromě několika milionů odkazů na knihy a webové stránky se slovem romantika v názvu, neexistuje nic, co by se vzdáleně blížilo tomu, co popisovala Joena. Prohledávám stránku za stránkou, hledám i sebe menší vodítko, protože někdo takový opravdu existuje. Ale ani po hodině nemám nic. Zavírám notebook a mnu si oči. Nedávidím se za to, že jsem ztrácela čas drby notorické lhářky Joeny. Bože, myslím, že jsem se nakazila beznadějnou důvěřivostí své sestry. Jak ponižující. Frustrovaně zbalím počítač do pouzdra, popadnu kabelku a zamířím ke stanici metra. Vypadá to, že mě přeci jen čeká celý další týden, kdy budu vytvářet úmorné a amorální internetové články. Ach, jaká to radost! Právě posloucháte ukázku z audioknihy. Celou audioknihu naleznete na webu www.kanopa.cz a můžete ji mít s 15% slevou po uplatnění kódu KANOPA15. 2. A co říká Čmuchal? Mlátím čelem o stůl a tiše úpím, když v tom se nadhorní částí mé je objeví rozježená hlava s kaštanovými vlasy. Následují tmavohnědé oči a vynoří se i zbytek tváře mého kamaráda Tobyho. Teď to vá, co to k sakru provádíš? Trestám sama sebe. Proč? Protože za tu příšernou dávku žvástů, kterou jsem právě odeslala, se prostě musím potrestat. To by si povzdechne a jde ke mně přes tu ubohou napodobeninu kanceláře. Jako obvykle vypadá, jako když Gulliver přijíždí do Liliputánie. Když jsem začala pracovat v Pulsu, to by se stal jedním z mých prvních přátel. Částečně proto, že sdílíme stejný pošahaný smysl pro humor a taky proto, že naše koje sousedí. Je jedním z mála důvodů, proč jsem z téhle práce ještě nezešílela. Hrdě se prohlašuje za nerda a píše články o technologiích. Nejlíp na něj sedí popis profesionálního hráče fotbalu, který omylem zabloudil do obchodu se svetry a vyšel z něj jako šegy ze skůbidů, ovšem za předpokladu, že by šegy měřil dva metry a byl na steroidech. Teď si za mě stoupne a svýma obříma rukama mi zvedne hlavu ze stolu. Dobře, to stačí. Ty to nechápeš. Přisedne si na druhou židli. Ale chápu, Vložila si největší svinstvo ukryté ve tvé hlavě na nevinný internet. Co dál? Nemůže být zas tak zlé. Může. A je. Svěř se. Posadím se a lhostejně klikám myší, dokud se na obrazovce neotevřou tři poslední příspěvky. To by se nakloní dopředu a prohlíží si je. První titulek zní. Šokující fotky, které před vámi vláda tají. Pohledne na mě, Nech mě hádat. Falešná pitva mimozemštěna? Ano. To je chabí. A starý? Ano. Klikne na další příspěvek. Je to video. Lidé, kteří nesnášejí pálivé jídlo, ochutnávají pálivé jídlo. Podívejte se na bláznivé výsledky. Přimouří oči. To znatáčela ty. Ano. Řekni mi, že to nejsou ti tři suchaři z účtárny, kteří jsou ochotní udělat cokoliv, když je o to požádá pěkná holka. Dobře, budu tvrdit, že nejsou. Nicméně jsou, že jo? Jo. Povzdychne si a vrátí se k obrazovce, ze které přímo křičí třetí článek Tohle jsou nejhorší sériový vrazy všech dob. Udělejte si náš test a zjistěte, kterým jste vy. Když položím hlavu zpátky na stůl, Nesnaží se mi v tom zabránit. Už chápeš? Jo, není to tvoje nejlepší práce. Tím chci říct, jako by ses ani nepokoušela mrhat produktivitou nevinných lidí tím, že je přiměješ na to svinstvo klikat. Nejde mi to od srdce. To ani nemusí. Dávej do toho jenom tu hamižnou sobeckou část sebe samé, která chce peníze na jídlo a nájem. Posadím se a odhrnu si vlasy z obličeje. No, to se ti snadno řekne. Píšeš o technických záležitostech a videohrách, o věcech, které miluješ. Jo, ale než mě Darek přesunul k IT tématům, odpracoval jsem si svůj spravedlivý díl psaní keců. Tobíku, byla jsem redaktorkou ve Washington Square News. Vyhrála jsem ocenění Hearst Award pro boha. Já vím, a aspirovala si na další dvě ocenění, když si byla na stáži v New York Times. Ale nic z toho v téhle době nic neznamená. Smutnou pravdou je, že v New Yorku prakticky na každém kroku narazíš na nezaměstnaného novináře a spousta z nich má stejnou kvalifikaci. Musíš si uvědomit, že tvůj novinářský titul je k ničemu stejně jako sklápicí sedadlo ve vrtulníku. Trh práce je teď jako válečná zóna. Tady je ale aspoň průměrný plat. Tak co navrhuješ? Že budu dál dělat práci, kterou nenávidím? Nebo dám výpověď, začnu si hledat práci snů a budu riskovat, že skončím na podpoře nebo na ulici? Hm, nevím, Tejtová. Potřebuješ něco, čím bys přiměla Dereka otevřít oči a všimnout si tě. Pracuješ teď na nějakém tématu, které bys mu mohla ukázat? Vlastně jo? Posadím se a popadnu notebook. Po celém New Yorku se objevují falešné parkovací lístky. Pokuty vypadají skutečné, ale uvedený bankovní účet nepatří městu. Nějaký podvodník si pěkně mastí kapsy. To by přikývne. To nezní špatně, ale do aféry Watergate to má daleko. Co tam máš dál? Uh, studuju svůj seznam. Je tu anarchistický pouliční umělec, který sprejem maluje obří penisy do výmolů, čímž nutí město, aby ty díry zasypalo a nedošlo tak k pohoršení kolem jdoucích to by se zachechtá. Jeho styl se mi líbí, ale i tak to těžko vydá na pořádné téma. Dobře, prohledávám prořídlý seznam nápadů na příběhy. Už teď vím, že je to ztráta času. Kdyby existovalo něco dostatečně pikantního na to, aby to na Dareka zapůsobilo, i hned bych se mu vnutila do kanceláře a navrhla mu to. Tohle všechno stojí za zlámanou grešli. A já potřebuju něco, co by mělo cenu zlata. Položím notebook a podívám se na Tobyho. Nic tu nemám. Blahoskloně mě poklepe po rameni. No, to je tvůj problém, Tejtová. Potřebuješ něco, aby ses dostala někam. Chci ho poslat do háje, když v tom můj mobil začne hrát Bootylicious. To by se okamžitě napřímí. Ví, že mám tenhle vyzváněcí tón přiřazený k eše, na níž má zálusk od té doby, co se poprvé setkali. Kdykoliv je moje sestra poblíž, to by se chová jako obří labrador, který zaslechl, že je čas na procházku. Podívám se omluvně na Tobyho a když do telefonu prohodím Čau, Eš, co se děje? Zamíří zpět do své vlastní koje. Je skutečný. Kdo? Pan romantik. Joena o něm dneska ráno mluvila se svojí sestřenicí a ta byla zděšená, že ji Joena odposlouchává. Řekl, že všechno, co se týká pánského doprovodu, je super tajné. Dá se k němu dostat jedině na doporučení stávající klientky. Je to jako nějaký systém na půjčování přitažlivého fešáka. Dobře, to je zajímavé. Je Joannina sestřenice jeho klientkou? Ne, ale zná někoho, kdo je. Podrž se. <laughs> Odmlčí se, aby to vyznělo dramatičtěji. Jde o Marlou Masiovou. Zatají se mi dech. Jako o manželku senátora Masiho, bývalého televizního kazatele, který dává hospodyníku Betty za příklad dobré manželky, to jako vážně? Smrtelně. Zdá se, že když je ten hodný senátor ve Washingtonu, jeho oddaná žena tráví čas se svým sexy kamarádem. Dokážeš si představit ty důsledky, kdyby pravda vyšla najevo? pažích mi naskočí husí kůže, když si uvědomím, jaký potenciál tenhle příběh může mít. Pokud bych se toho správně zhostila, mohlo by mi to zajistit kariéru, o které jsem vždycky snila. A celý puls by se mohl jít vycpat. Mohla bych si vybírat z nabídek špičkových mediálních společností. Takže co mám dělat? Zeptám se. S se s paní Masijovou, aby mě představila svému profesionálnímu příteli? To se zdá jako zhola nemožné. Jo, pokud se najednou nestaneš zazobanou paničkou se zálibou v umění a studiu Bible, do stejných kruhů nepronikneš. A ať už uděláš cokoliv, buď opatrná. Vůbec se s tebou nebude bavit, když zjistí, že jsi reportérka. Eša má pravdu. Musím na to jít chytře. Nebo se moje jediná šance rozplyne v obláčku provoněném šanelem. Dobře, tak jak se ty ženy s tímhle společníkem spojí? Má někde inzerát nebo letá nad městem v balónu ve tvaru penisu a rozhazuje letáky? Eša stiší hlas. Podle Joany to funguje tak, že vytipovaná nová klientka dostane od ženy, která jí doporučila speciální dotazník. Ten vyplní, vloží do obálky spolu s tisícem dolarů v hotovosti a odešle na adresu jisté poštovní schránky ve Williamsburgu. Skoro spadnu za židle tisíc dolarů? To si ten chlap účtuje za rande tolik? To by se objeví v horní části koje a zašeptá. O čem to tu sakra mluvíš? Mávnu na něho, jde pryč a pevněji uchopím telefon. Ne, říká Eša. Samotné rande stojí pět tisíc. Tohle je pro něj jen poplatek za to, aby vůbec zvážil, jestli tě přijme za klientku. Ješkovi zraky, bez ohledu na to, jak je hezký, žádný chlap přece za takové peníze nestojí. No, tyhle dámy si evidentně myslí, že on ano. Opřu se do židle a chytnu se stolu. Máš adresu té jeho schránky? Ano, pošlu ti ji SMS-kou. Když však neseženeš ten dotazník, budu ti na nic. joenina sestřenice ho nemá a i kdyby ano, pochybuju, že by nám ho dala. Měla by jeden Marla Masejová. Hmm, pravděpodobně ano. Ale jak bys ho od ní získala, aniž by se si jí zeptala. Podívám se na to který se na mě pořád mračí a snaží se přijít na to, o čem to sakra mluvím. Něco vymyslím. Díky za info. Aš. Žádný problém. Je to i pro moje dobro. Bůh ví, že jestli ještě jednou uslyším, jak si stěžuješ na svou práci, uříznu si uši. Směju se. Moje sestřička se o mě takhle stará. Mimochodem, to by tě zdraví. Hm, dík. Čau. Když skončíme, to by se zeptá. Tak jak se má? Hm, obávám se, že pořád nemá zájem. Zavrtí hlavou. Co pak nechápe, o co úžasného přichází? Hm, evidentně ne, ale slibuju ti, že když mi s tím článkem pomůžeš, tak se u ní přimluvím. Hm, to jsem si myslel. Pověz mi o tom víc. Řeknu mu to a to by ožije. Eden, tohle by mohla být bomba. Zvlášť, když se ukáže, že i další klientky jsou stejně prominentní jako Marla Masiová. Přesně tak. Tak co ode mě potřebuješ? Prosebně se na něj usměju. Potřebuju, aby se snabůral do e-mailového účtu Marly Masiové a našel klientský dotazník. To by ho tvář potemní. To si ze mě děláš srandu. Ani trochu. Proto by ho je toto citlivé téma. To, že ve svém volném čase pracuje na volné noze jako hacker, vím jedině proto, že se mi s tím svěřil jednou v noci, když jsme byli hodně opilí. Až doteď jsem si na to nevzpomněla, ale prostě zoufalá situace a tak. Je to žena kongresmena, říká Toby. Já vím, ale nevidím jinou možnost. Pochybuju, že si osobní záležitosti pořádně nezabezpečila, prosím tě. Říkáš, že to jako nezvládneš? Krátce se zasměje. Tch, nebuď směšná, jen se chci ujistit, že víš, jaký jsem borec, než ten její systém rozkřápnu jak vajíčko. Úžasné, přikývne. A Taky radši svojí sestře řekni, jaký jsem divoch nebo něco podobného, aby to stálo za to. Jasně ačka. Zrovna si připravuju zcela fiktivní popis tvojí sexuální výkonnosti. Tejtová! Když slyším zařvat své jméno ze dveří kanceláře mého šéfa, ohlednu se. Šéf redaktor Pulsu a proslulá osina vzadku Derek Five by mohl být docela atraktivní chlap, kdyby nebyl příjemný jak žlutá zimnice zamračí se na mě a palcem ukáže na dveře. Do mojí kanceláře, hned. Zamíří zpátky ke svému stolu a ani nečeká na mou odpověď. Jsem rád, že jsem tě poznal, hlesne toby a vytratí se. Obavíme, že tenhle tón Derek používá, když chce někomu dát pořádně na prdel. Teď to vypadá, že ta prdel bude moje. Vstanu, zhluboka se nadechnu, vypnu prsa a pak nakráčím do jeho kanceláře. Jakmile se ocitnu před jeho stolem, utrousí. Zavři dveře a posaď se. Ani nevzhledne od svého tabletu. Když zavřu dveře a posadím se na židli naproti němu, Derek dál přejíždí prstem po něčem na obrazovce a mračí se. Tejtová, víš, proč má puls tolik rubrik? E Protože chce zaujmout velké množství čtenářů? Přesně tak. A proč si myslíš, že kromě normálních zpráv používáme každý den i clickbaity? Protože doufáte, že čtenáře tímhle odpadem přilákáte a přimějete je, aby si přečetli i dobré věci? Ne. Je to proto, že clickbaity generují zisk, který pomáhá zaplatit všechno ostatní, včetně tvého platu. Podívá se na mě s přísným výrazem. Myslíš si, že si momentálně tím, co píšeš na svou výplatu vyděláš? Založím si ruce do klína. Um, no zvedne tablet, aby mi ukázal jeden z mých článků, které jsem napsala před pár dny. Tato žena se sehnula, aby sebrala drobák. Neuvěříte, co se dělo dál. Zvedne obočí. Nervózně polknu. Mm, um, takže se ti to nelíbilo? Dál se nedělo vůbec nic. Zvedla drobák a pokračovala v cestě, to je celý příběh. Jo, myslela jsem to ironicky. Prstem přijede po obrazovce a ukáže mi další. Největší sbírka obřích ptáků, co jste kdy viděli? Přikivuji. Ano, ale vidíš, co to bylo za obrázky Tejtová? Byly to obrázky kohoutů, povzdechnu rezignovaně. A dokonce to ani nebyly obří kohouti. Běžní kohouti průměrné velikosti. Diskuze pod článkem je plná nenávistných anonymních komentářů. Nakloní se dopředu a stěší hlas. Jak vidíš, všemocný internet považuje každé kliknutí za vzácné. A když lidem ukradneš cené tři vteřiny, které hodlali využít na to, aby se pomodlili za nemocné děti tím, že jim na Facebooku olejkují příspěvky, nebo aby podepsali nějakou bezvýznamnou petici a místo toho byli donuceni se podívat na fotky nepornografických opeřenců, nemilosrdně pak dávají najevo v svůj vztek. Vím. Hodí tablet na stůl. A i přesto dál zveřejňuješ věci, které by mohl vyplodit můj desetiletý synovec, kdyby nahodile třískal hlavou o klávesnici. Dereku, to je jenom proto, že děláš svou práci příšerně? Nemůžu popřít, že možná nemám talent na tenhle typ příspěvků, mírně řečeno. Ale tak pokud mi dáš šanci napsat něco, co má smysl, slibuju, že nebudeš zklamaný. Dovol mi, abych ti to dokázala. Opře se zpět do opěradla židle a založí ruce. Znáš pravidla, Tejtová. Nedostaneš se k ničemu lepšímu, Dokud si to místo tvrdě nevybojuju, jo, já vím, ale mám něco, co by fakt mohlo stát za to. Přimhouří oči. O co jde? V New Yorku funguje společník pro dámy, kterému se říká pan romantik. Ježiši Kriste. Promne si oči. Pan romantik. Vážně? Počkej, vyslechni mě. Máš deset sekund na to, abys mě přesvědčila. Přisednu si blíž a ožiju. Jeho klientky patří mezi New Yorkskou smetanku. Zatím vím minimálně o jedné ženě kongresmena, která za jeho služby platí a nepochybuju o tom, že když popátrám o něco víc, tak přijdu na celý zástup zámožných paníček, co jsou na jeho seznamu. Možná to budou celebrity, herečky, rokové hvězdy. Drek se na mě pár vteřin upřeně dívá potichu a bez jediného mrknutí. On ty ženské šuká za peníze. Ne, jen s nimi randí. Co to sakra znamená? Nejsem si jistá, ale i kdyby v tom nebyl sex, přemýšlej, co by to znamenalo. Za pět tisíc dolarů, co si účtuje za rande, tenhle chlap romanticky oblbuje znuděné ženské a tahá z nich obrovské množství peněz. Ten skandál by byl ohromný. Nakloní se dopředu. Máš to ze spolehlivého zdroje? Zatím jen zprostředkovaně, ale právě jsem se dostala k informacím, které by mohly být zlatý důl. A protože jsme na to kápli včas, mohli bychom pro pulse získat exkluzivní reportáž. Drex pozorní. Zaklesne prsty do sebe. Exkluzivní, to je dobrý. Naši inzerenti mají exkluzivní reportáže rádi. Položím ruce na stůl. Tak mi dovol, abych se do toho pustila. Pokud to nevíde, Slibuju, že se budu celou myslí, srdcem, tělem i duší věnovat vytváření nejneodolatelnějších clickbaitů, jaké kdy existovaly. Najdu nezapomenutelné portréty těch největších kohoutů na světě. Ale jestli tenhle článek napíšu? A jsme u toho. Chci dělat na pořádných věcech a zvýšit plat. Derek se zachechtá. Pobaveně to ale nezní. Spíš tím stylem. Vyhonila jsi mě proti mé vůli a já tě teď za to nesnáším. Máš se krakou, letej tová, řekne. Zavolám tě sem, abych tě vyrazil a ty teď po mě vážně chceš, abych uvažoval o tvém povýšení? Věnuju mu svůj nejodhodlanější výraz. Jsem reportérka, Dereku, a to zatraceně dobrá. Nech mě dělat mou práci. Aspoň mi dej šanci, abych ti ukázala, co umím. Nesklamu tě. Několik vteřin o tom přemýšlí... A mezi tím si poklepává ukazováčkem narty. Pak řekne. Dobře. Jeden pokus. Jdi po té stopě jak oháš a zjistí, kam povede. Průběžně mě informuj. Provedu. V duchu si poblahopřeju. Jo a ještě jedna věc. Potřebuju tisíc dolarů v hotovosti. Znovu zvedne tablet. Hm. A já potřebuju ptáka, co se sám vyhoní to asi budeme muset oba oželet. Potřebuju peníze na to, abych si s tím chlapem mohla domluvit schůzku, vysvětlím. Když mu řeknu, že jsem reportérka, nebude se se mnou vůbec bavit. Musím se představit jako klientka, bohatá klientka. Jestli mě pak vezme, budu potřebovat další čtyři tisíce dolarů, abych si mohla koupit rande s ním. Na Darekově tváři je vidět zmatek. No prdele, co to sakra za pět tisíc s těmi ženskými dělá? To chci právě zjistit. Neochotně se obrátí ke svému počítači a naťuká e-mail. Řekni mi, že tohle není nějaký tvůj trik, jak si za peníze naší firmy užít. Obrátím oči v sloup. Dareku, prosím tě, jako bych měla zapotřebí platit chlapovi, aby se mnou šel. Zamračí se a odešle e-mail. Jdi za Emily na finanční. Bude mít připravenou hotovost a radši se postarej o to, aby se ty peníze mnohonásobně vrátily. Postarám. Dobře, teď kurva vypadni z mý kanceláře. Nasadí si bezdrátová sluchátka a pustí na plné pecky něco, co se podobá metalovému řevu nějakých vyhulenců. Což fakt ubožák, oh zamumlám si tiše. Ostře se na mě podívá a sluchátka si opět vyndá z uší. Cože? Věnuju mu svůj nejsladší úsměv. Říkám, že ten článek bude zaručená bomba. Otočím se, odcházím a jsem vděčná za to, že se mi podařilo oddálit vlastní popravu. Když se vrátím ke svému stolu, sedí to by v mé židli, hrbí se nad mým počítačem a zuřivě píše. Chystám se ho zeptat, jak pokročil, ale odbude mě. Neptej se. Na domovské adrese Masiové není žádná vysledovatelná IP, což znamená, že buď nemají internet, což je nepravděpodobné, nebo jsou mimo síť, ale neboj se. Zařídím vzdálený přístup k jejímu telefonu a jakmile se dostanu do její e-mailové schránky, budu moct. Ha! Ha? Ha! ha. Nakloním se mu přes rameno, abych viděla, na co se dívá, ale na obrazovce je jen velká hromada kódů. Prosím tě, přelož mi to tvoje ha, Tobíku. Je to dobrá nebo špatná zpráva? Obě. Používá e-mailový účet, který s tím jejím veřejným nemá nic společného. Možná takhle něco skrývá před svým manželem. Zasměje se a ohledne se přes rameno. Má heslo dobrá manzelka 69. To je cynický. Vrátí se k ťukání na klávesnici. Tak dobře, pojďte k tatínkovi, vy tajnůstkářské a nestoudné e-maily. Několik dalších minut něco provádí a pak se na obrazovce objeví modrá lišta značící, že proces byl ukončen. Postaví se a ukáže mi, že židle je moje. Hotovo. Počkej, až se to stáhne a pak budeš mít duplikát celého jejího e-mailového účtu. Pokud nějaký dotazník existuje, myslím, že bude právě tady. Obejmu ho kolem ramen. Díky Tobíku. Fakt si poklad mýho života. Pokrčí rameny a začervená se. A to říkají všechny. Jen si pamatuj, že až ti federálové zaklepou na dveře, je tohle všechno tvoje práce a mě vůbec neznáš. Můžu se teď vrátit ke své vlastní práci? Jestli musíš, tak jo, ale pak tě vezmu na oběd, abych ti poděkovala. Platí. Když odejde, posadím se a okusuju si kůžičku kolem nechtu na ukazováčku. Mezitím se proces na počítače dokončuje. Když je hotovo... Pohodlně se usadím a na obrazovce se otevře e-mailový účet Marly Masiové. Tak jo, paní Masiová. Schválně, co tu najdeme? Uvědomuju si, že provádím něco velmi nezákonného, o morálce nemluvě. Ale tento příběh je mou vstupenkou do lepšího života, takže neváhám a vrhnu se na hledání jen těch e-mailů, které souvisejí s jejím přítelem. Pokud má Marla jiná temná tajemství, není to moje věc. Do vyhledávače napíšu pan romantik. Hm, jak se dalo čekat, nic to nenajde. Podle drbů o tom chlapovi žijícím ve stínu jsem vážně nic snadného nečekala. Holka však nesmí ztrácet naději. Dále zkouším psát slova jako gigolo, prostitut a pánský doprovod. Ukáže se několik reklamních e-mailů s nabídkou romantických knih, ale to je všechno. Vlastně většina doporučené pošty se týká hlavně faktur za online nákupy a předplatného. Možná si Marla pořídila tenhle mailový účet, aby zatajila, že je šopa holička. Nebyla by první ani poslední. Po několika minutách procházení doručené pošty si začínám myslet, že se to by ohledně tajného dopisování mílil. Pak mě však zaujme předmět. Děkuji za doporučení plnokrevníka. Kliknu na e-mail a studuju obsah. Drahá M, mockrát ti děkuji za doporučení toho velkolepého plnokrevníka ze stájí Petra Richarda. Nádherné stvoření. Už je to dlouho, co jsem měla to potěšení trávit čas s tak úžasným zvířetem. Jsem ti velmi vděčná, má přítelkyně. Cítím se o deset let mladší. CX. Je to od někoho, kdo se jmenuje CJ872. Čtu to znovu. Stá je Petra Richarda. P.R. Mohl by tohle být náš nepolapitelný pan romantik? Je to jen nepatrné vodítko, ale myslím, že není náhodou, že ta chvála může sedět stejně na koně jako na muže. Možná ty dámy mluví v kódech, aby chránili jeho anonymitu. Chystám se zapátrat důkladněji, když v tom můj telefon začne vyhrávat Only the good die young. Odbyli ho Joela. Přikrčím se, když na displeji vidím tvoje milující babička. Nikdy jsem jí neměla dovolit, aby mi do telefonu uložila své číslo a vlastní vyzváněcí tón. Na hovor s babi, neboli na nabet, jak si nechává říkat, nemám náladu. Bez pochyby chce vyzvídat, co dělá můj milostný život, a když ji neujistím, že se výdám s úžasným mužem, který se vážně chce usadit, spustí o tom, jak bych si někoho takového mimořádného měla co nejdřív najít. Protože, přiznejme si to, mafinko, mladší už nebudeš. Povzdychnu si a hovor odmítnu cítím se kvůli tomu provinile, protože na nabet miluju na Nadeše, ale čelit jejímu neustálému nátlaku ohledně vztahů je vyčerpávající. A právě teď na to nemám energie. Abych trošku ulevila pocitu viny, písnu jí zprávu. Ahoj, Kinán. Promiň, teď nemůžu mluvit, hromada práce, ale určitě se uvidíme v sobotu. Ano, mám tě moc ráda. O pár vteřin později dostávám odpověď. Setry se pls. Čtyři vykřičníky. m -t pět vykřičníků. Zasměju se. Všechny znaky, co ušetří tím, že vypouští diakritiku a zkracuje slova, vynahrazuje svou láskou k nadměrnému používání vykřičníků. Povinnosti učiněno za dost. Vypnu telefon a vracím se k e-mailům. Když už teď vím, co hledám, napíšu do vyhledávače plnokrevník. Ukáže se několik dalších e-mailů. Všechny se týkají hřebce schovu Petra Richarda a slova používaná v těchto e-mailech jen utvrzují mé podezření, že hřebcem je ve skutečnosti pan romantik. Po několika minutách najdu u jednoho z e-mailů přílohu. Když ji otevřu, unikne mi vítězný výkřik, protože vidím, že se jedná o ten kýžený dotazník. Vynoří se to byho hlava. Úspěch? Nebo si jenom dostala škytavku? Úspěch, řeknu s úsměvem. Našla jsem ten dotazník. Sakra, to je něco. Tak teď jedeme z kopce. Zadám tisk a jak stránka za stránkou padá do zásobníku na dokumenty, připadám si jako Sherlock Holmes, když zavětří nový zajímavý případ. Rozhodně cítím v kostech, že se rozjíždí nová hra.